finálovou skupinu. Na první číslo 206 utkání Česká republika Maďarsko obdrží proti Baláku. Latučovi nová kurzující světa toto rukující reprezentant Georgi Kovic a Ukrajinec Dmitro Masajlo. Thank you.
úspěšně v tomto setu. A on teda vidí, že reprezentant České republiky možná bude maďarský cyklistou a vážený je na učen. A máme tady druhého.
Thank you.